Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude po dlouhé době slovní v kuchyni. Dneska jsem si pro vás připravila takovou výbornou buchtu, na kterou to se mě ptali už, když jsem točila kdysi dávno nějaký vlog, když jsem tady byla s Tobím a pekla jsem si tak po odpolední buchtu. Tak jste se mě ptali na recept, tak teď mám poprvé možnost ji natočit, jak ji dělám, protože já teďka chodím do práce, tak nemám kdy točit, protože je furt někdo doma a mamka je většině v kuchyni, takže bych točit nemohla. A dneska po 100 letech, hurá, nikdo není doma a je sobota, takže mám čas, takže jsem to rychle šla natočit. No a je to teda taková piškotová buchta se salkovou polevou, jo, se sálkovým krémem, takovej máslovitý. A je strašně dobrý, strašně sladký, je to takový jako diabetická bomba. Takže bacha na to. A, ale je strašně dobrá, je to sladoučký a takhle to vypadá, je to pak takový, když se to rozleží, tak je to takový měkoučký, vláčný a hrozně dobrý. Takže pokud chcete vidět recept na tuhle buchtu, můžete koukat dál. Takže můžeme jít na to a mám tady zase připravené všechny suroviny, které potřebuju a teď si jdeme spolu teda odměřit. Vezmu si 3 vejce, které jsem to rozkutala někam. Ty si teda rozklepnu do mísy. A už to mám z pořádku, protože to mám nějaké křehké. Tak. Další. Tak, teď si odměříme krupicový cukr. A tohle teda dáme 200 gramů. Si najdeme cukrky z toho 200 gramů. Tak. 200 gramů. To si dám do těch vajíček. Toho se teda ještě odměřím 250 gramů polohrubý mouky. Jednu lžičku prášku do pečiva. Tady mám teda ty sypké části, to pak přidám potom. A teď si odměřím 3 lžičky oleje. Je klasický smetanový. Mě by zajímalo, jak by to chutnalo třeba s kokosovým. Ale riskovat to nebudu, že by to nebylo jedný. Takže 3 lžíce. A ještě 5 lžic horký vody. Jsem se to uvařila. No a ty vajíčka s tím cukrem se teda teďka vyšleháme. Teďka teda do toho budu, já zase nepnu šlehač, budu šlehat, ale vy byste mě neslyšeli, tak já vám to řeknu předem. Teďka budu po trochách ze starého šlehání přilévat ten olej a potom opatrně tu vodu, ona cáká, takže bacha. Takže opatrně vodu, takže tady se budu mít všechno zastříkaný, jo? Je prvně olej, pomalu, potom pomalu vodu, jo? Tak, máme vyšláno. No a teď do toho postupně zamícháme tu mouku s tím práškem.
jsem si teda zapala trubu na 150 stupňů. Se nám předehřála. Tak, mělo by vám vzniknout nějaký takovýhle těsto. Takový tekutější a nadejchaný. Tak, vezmu si takovýhle velký plech. Dám si tam trošku oleje. Tak, na vymazaný plech si zase nasypu trochu té polohrubý mouky. Teda vysypem. Dám si tam teda to těsto. Tak rozprostřu trošku tou stěrkou. Tak, mělo by se nám to dobře rozprostřít. No a těsto dám, já nevím, na nějakých 15 minut, možná, no prostě až to bude takový dozlatované, hnědý, takový nazlátlý, jak piškoty, tak to vyndáme. A jak si zkrátit čekání? To se musí takhle. Máme asi po skoro půl hodině upečeno. Jsem to nějak nestopovala, prostě jsem hlídala, aby to vypadalo nějak takhle. Prostě takový zlatavý. Jo? Protože ono, kdybyste to pekli víc, tak ono je to pak hrozně takový tvrdý. Ono se to sice do toho sákne pak ten krém, ale i tak, no, tohle je takový akorát. No a tohle teda necháme plně vystydnout a pak se vrhneme teda na krém. Takže zatím, co nám buchta chladne, tak si uděláme teda to nejlepší na tom a to je ten krém, který já úplně zbožňuju, ale neudělám ho tak extrémně sladký. Mně on jako dokáže to být taková trochu cukrovková bomba. Takže budeme potřebovat máslo, můžete dát celý, já dám tak něco přes půlku. A salko a já dám tak něco před čtvrtku nebo půlku, nevím, jo. Že to nechci fakt nějak extrémně sladký, chci to takový krémový a máslovitý víc. Aby to nebylo tak úplně extrémně přesazený, protože to fakt není dobrý pak už. Takže, máslo by mělo být pokojovou teplotu, nebo ne pokojovou, prostě stejnou teplotu jako to salko. Se nám to dobře spojilo. Jsem ho tady nechala tak jako tát. Jo. Takže já se dostanu. To je tu ještě dobrou stěrku. Kecnu to tam. Jo, to by snad mohlo být. Tak a teď trochu toho salka. Já nevím kolik, a tady budu mít zase celý zasraný, jako to je úplně normální, protože ono jak je to takový vytáhnoucí se, tak... Prostě jako teče všude, takže se nedivte. To vám říkám předem, kdybyste říkali, že jsem prase. Ale to fakt jako nejde vylít tak, abych prase nebyla. Nevím kolko. Tak a zkusíme rozmixovat. Bojím se teďka toho, že to bude ještě málo. A krém teda potřeme na tu buchtu. Teď si vezmu hořkou čokoládu na vaření. Nebo můžete jakoukoliv čokoládu, třeba milku, to je úplně chluk.
buď máme hotovo, necháme uležet někde v chladu. Ještě ten den je jakože dobrá, ale ještě to není úplně ono, až druhý den je úplně nejlepší. Musíme otestovat samozřejmě, že stojí tak jako malý kousek ukrojím. Jako, teď to ještě tvrdý, jo, ten piškov, no, to musí uležet. Ale prostě neodolá a ochutná. Že takhle nějak vypadá. Výborná. Je dobrý, že tenhle desert vydrží trochu díl, protože já toho nedokážu sníst nějak na posezení nějak moc, protože to je strašně sladký, ten krém. Takže dva kousky a dobrý. Takže vydrží dlouho. No a tohoto je teda celý vařící video dnešní. Já doufám, že se vám líbilo, že se vám buchta povede, že vám bude chutnat jako mě. A já se těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj! Dneska jsem si pro vás připravila takovou výbornou buchtu, na kterou jsem se se mně hrozně... Co se?